a pocit duchu. Dobrý večer, já bych vás, bratři a sestry, také všechny přivítat už na našem 16. plesovém setkání. Než jsem tady šel, tak k nám chodí na Faltový časopis pro ministranty. Byl tam jeden vtip, on asi možná nebude takový vtipný, ale měli policajti takové školení. A teď, aby prostě si dobře procvičili paměť, tak tam měli také i nějakého matematika a ten jim říká úkol. Spočítejte si, 5 minus 7 plus 2 rovná se 0. Když to měli jako vysvětlit a teď kývají hlavou, že ne, že to teda fakt nevidí, tak on jim to chtěl přiblížit. Představte si policajtské auto, ve kterém jede 5 policajtů, 7 z nich vystoupí, kolik tam musí nastoupit, aby tam nebyl nikdo? Nyní uvidíme, jestli výherkyně stačí dát dohromady s šehličkou, která by se asi hodila. Takže žehličku vyhrává číslo 36, žlutá s razítkem. Který vyhrává dnešní první cenu, což je televize, kterou věnovala firma Havlík. A tento los, já vás asi budu napínat, tento los má razítko, je zelený, je z husou a číslo je 100. 95. 195 zelená s husou. A budeme opakovat. Pro velký úspěch. Takže máte druhou možnost. Tentokrát je to červená s razítkem a číslo je 32. Tak máte třetí možnost. Opět červená. Opět s razítkem. Číslo. Ano. 44. 44.